Ahoj lidi, to vítám u dalšího dílu a jsem tady s Mařeštěm. Ahoj. Tady je Lenoši, jenom bo je nějaká unavená. Dneska to bude ledová challenge. Takže dneska vás vítám u našeho třetího nebo tisícího videa. Dneska bude ledová challenge, jak vidíte, mám tady led. Bohužel. Sexy, no, ale nevadí. No, tak je první. Tohle video bude dáme se obě do pusy najednou a ten, kdo vydrží mít ten led v puse nejdýl vyhrál. A ten, který prohraje, musí sníst sůl. Ne. Tohle ne. Ten, který prohraje, nebude nic. No, tak ten, který prohraje, tak ten, který vyhraje, mu dá úkol k tomu druhému. Jestli to chápete. No, jo, dejme tam tak. No. Nehraj mu, nebo ti to... Počkej, já nechcem. Moja, já nehraju, nechci to hrát. Vidíte, jak to je kráva? Oni jsou... Počkej, já nikomu nepíšu jenom, jo, bači. Vidíte, jak to je blbá kráva? Tak měl trošičku strpení. Drž hubu, jo. Vydlouží si. Tady je. Tak 3, 2, 1, tak. To nám bude zala. To je na zachodání, co on dělá, ale to se asi nejde. Vody mě je špatně. Máme ty vodu! To nebylo to ještě vydržím. No, takže aspoň jsem to vydržela, ty jsi mě úplně svůj. Musím jsem to vydržela, protože jsem byl operaci, takže mi nic nemůže studit. Ona to udělala schválně. A co? Ne, ty jsi vymyslel to členství. Aha.
No nevadí. Já jsem po operaci. Naštěstí. Ale nekopej. No to bylo. No to je žádné dobré. Dej mi okolo. Jo! Takže oběhni od kuchyně až do obyvaku sem a z obyvaku do pokoje a z pokoje do obyvaku. Oběhni! Já jsem říkala oběhni, ne o to obydiště. Tady či voda? Dobře, jdeme další. Další let? No, to je tak challenge. Každý si to zopakuje. Kolik let? Já vím, že nemáš ráda challenge. Počkej. Stopni to video. Ne, ne. Ne. Ne, my nemáme. Ne. No, to je jedno. To si to vyčudí asi. Když se to zase štíte, to je jedno. Tak tu utěrku. Takže máme takové to uvedení. To jsem zvykla na Marvel, to by to nevěděl. Ona se má. Už mám! Nemůžem. Nemůžem. To neříkala, že nemůžem. Ano, já musím. Nemusím. Já jsem neříkala, že mám vzít. To napůjde. Nechám zmančovat. Takže to je vlastně. Jak budeš na to challenge? Jak budeme mít to letovostové konče? Pochopila jsem, že se jmenovalo na YouTube jinak. A diskuzí. Teď a diskuze, mobiliteze, diskuze. Tak to s tím to nemůžete. Jo? Nebo to úplně. Hotovo! Končíme. No, ukončíme. No, tak. Já musím přidat svobodu, jo?
Nebo se vám to podobalo? Takže, tohle je můj kanál, jo? To je můj kanál, takže já musím mluvit za něj. Ne, počkej, Aďo, počkej. To je můj kanál, takže já za něj mluvím. Tobě, víš, protože za něj mluvím. Ale je to můj kanál. Takže tohle je konec našeho challenge a zdravím vás. Algi challenge. Čau. Tak na challenge, ano na challenge.